Vítejte u dalšího videa, kde vám řeknu tajemství bezbožnosti. Už jsem vám prozradil jednoho antikrista, přesto je to ještě původní antikrist, který je skrytý velmi dokonale. Běda vám, znalci písma, farizejové a pokrytci! Bylo vám řečeno, nikoho na zemi si nenazývejte otcem, neboť máte jediného otce, který je v nebi. A teď ohledně příchodu našeho Pána Ježíše Krista a našeho shromáždění k němu. Bratři, prosíme vás, nenechte se tak snadno vyvádět z míry a lekat, ať už proroctvím, kázáním, nebo dopisem údajně od nás, že prý Pánův den už přišel. Tady vás duch varuje před duchem, který mluví jako člověk, co chce zabít pravdu, aby mohl mít víc, než dostal od Boha, a to je život. Je to boj, který probíhá od prvního slova, které bylo napsáno. Zatracenec je každý, kdo se odvrací od cesty, pravdy a života. V Bibli se píše, nenechte se od nikoho žádným způsobem oklamat, než ten den přijde, musí nastat odvrácení od Boha, musí se objevit ten bezbožník a zatracenec, což pak může být větší odvrácení od Boha než teď. Bůh je pravda, Bůh je láska, Bůh je život a cesta světla. Kdo se nechal oklamat a dělal činy proti pravdě, cestě a životu, kterým byl Ježíš? Bezbožník a zatracenec se objevil na počátku, aby vás vyzkoušel a oklamal. A v skutku vás všechny oklamal. V Bibli se píše, který se postaví na odpor a povýší se nade všechno, čemu se říká Bůh a co se uctívá. Usadí se dokonce v božím chrámu a bude se vydávat za Boha. Už jsem vám řekl, kdo to je. Přesto je tady ještě jeden. Odpor k pravdě, která je životem a láskou, co ukazuje cestu k Bohu, je odporem největší. Ježíš přišel v pokoře. Zabili ho však znalci písma, kterým se nelíbilo, že se vydával za Boha, či ukazoval lidem pravdu, že nepotřebují chrám venku, neboť království Boží je ve vás. Jeden by řekl, že pro farizejské antikristy byl i samotný Kristus antikrist. Neboť nevěřili, že on je, který je. A Ježíš měnil jejich pořádky, když nastavil nový řád. Kdo je lhář, ne-li ten, kdo popírá, že Ježíš je Mesiáš, to je ten antikrist, který popírá Otce i Syna. Mluvím k vám, lidi, zamyslete se, zde je třeba být moudrý. Kdo bral pravdu Boží do úst, aby vzala život? Kdo se povyšoval nade všechno, čemu se říká Bůh, který je láskou v jednotě, která se uctívá nade všechno, neboť láska je pravda a pravda je Bůh. Bůh si to žádá, pravili, neboť jim to řekl ten, který se stal v Božím chrámu, kterým je tělo člověka vaším Pánem, vaším svatým Otcem. V jeho království z kamene, ale ne z ducha. Tento otec se vydával za Boha, objevil se už na počátku, aby vás vyzkoušel a oklamal. A věru vás velmi oklamal. Vyzkoušel vás, aby získal království, pozemky a bohatství, protože to si žádala jeho pýcha, chamtivost a neukojitelný hlad šelmy. Ta šelma je člověk, který stvořil největší odvrácení od Boha, kde Ježíš musel na kříž. Pod lampou bývá ten, který mluví o světle, ale je tmou, co zabíjí pravdu, cestu a život. Ti, co odsoudili Syna, tak stejní znalci Bible vydělávají na jeho jméně a vydávají se za Boha, doslova svatého Otce. Na zemi od počátku, kdy se člověk vydal cestou Božího slova, i když to byl odpůrce pravdy, Satan. Všemi těmi hanebnostmi bude klamat ty, kdo míří do záhuby, protože nechtěli milovat pravdu, která je mohla zachránit. Mnoho antikristů povstalo skrze jeho slovo, kterým činil zázraky, tvořil divy a stavěl chrámy plné zlata pro sebe a svoji lež, činil hanebnosti s malými dětmi, klamal lidi, kteří mířili do záhuby, neboť nechtěli milovat pravdu, která je mohla zachránit. Milovali lež, která jim slibovala pozemské statky, peníze a moc. Syn Boží je pravda, cesta a život. Nemilovat pravdu znamená nemilovat život a jít cestou klamu. Takový člověk je odvrácen od Boha a v Božím chrámu se vydává za Boha. Je to antikrist, ale když pozná světlo pravého Pána Boha, je tento bezbožník zahuben jeho dechem. Systém aktivovat těla absolutním nedostatkem pravdy, Satan vás dovede na kraj propasti, ve kterém vám pomůže pouze pravda. Návratem Ježíše do vašeho srdce Bůh zahubí nedostatek a aktivuje tělo duchem pravdy, který přináší pokoj v duchu jednoty a lásky k Bohu.
Proto je Bůh vydá na pospas bludu, aby uvěřili lži. Tak budou odsouzeni všichni, kdo nevěřili pravdě, ale našli zálibu v hanebnosti. Lidé žijí v bludu, neboť uvěřili lži, která vypadala jako pravda, ale pravda pro člověka. Neuvěřili pravdě v duchu a našli zálibu v hanebnosti ve jménu jejich Boha, neboť jejich Bůh si to žádal. Ježíš trpí za všechny každý den, ukázal pokoru a změnu myšlení, je světlem ve tmě, pravdou ve lži, neboť přišel v těle člověka na zem ukázat cestu. Kdo nepřijímá pravdu, zabil Boha. Každý den, než zakokrhá kohout ráno, když Petr, člověk, 3krát zapře, že zná pravdu, odsoudí a zabije Ježíše. Tohle se opakuje do té doby, než jednoho rána člověk přijme pravdu v těle, která ho udělá pevnou skálou, ve které bude přebývat duch Boží, který bude láskou a pravdou z Boha. Podle toho poznáte ducha Božího. Každý duch, který vyznává, že Ježíš Kristus přišel v těle, je z Boha, a každý duch, který Ježíše nevyznává, není z Boha. A to je duch Antikrista, o kterém se slyšeli, že přichází a už je teď na světě. Rozumíte mým slovům? Píšu pravdu nebo lžu, když řeknu, že člověk, který vyznává život tím, že ho jinému bere, chce pouze peníze a šíří strach, zneužívá děti pro svoje touhy, ten se staví nad pravdu, staví se proti Bohu a tak našel zálibu v hanebnosti. Je to snad tajemství, které potřebujete odhalit, neboť máte oči zalepené, nevidíte a vaše srdce nevnímá. Jsou tato slova pravdivá a věrná? Od počátku na zemi máte Boha, který si libuje v ohavnosti, zavírá oči před zabíjením mezi bratry a sedí na hromadě zlata jako drak. Já jsem zase v příběhu, kde míchám všechno dohromady, jako bych byl všemohoucí. Ale co by to byl za příběh, kde by nebyl drak, zlato a svatba s princeznou na konci? Draci přece musí mít zlato, jinak to není dobrý příběh a na konci ten mocný, největší drak padne, kde ho porazí ten nejmenší, který se stane největším. Souboj Goliáše s Davidem, kde několika dobře mířenými kameny na čelo mocného obra porazí a ten padne ze svého nebeského trůnu na zemi do hlubin zapomnění. David, ten malý pastýř, který neměl ani zbroj, tak zbavil svět draka, který mu chtěl sežrat ovečky. Byl to nikdo, ale udělal všechno. Je to příběh starý jako lidstvo samo. Někdo velký si troufá na maličké, dokud jeden neřekne pravdu, která míří přímo mezi oči. Víte, o čem mluvím? Kdo vyznává Ježíše jménem, ale ne skutky a bere život dětem, které jsou všechny dětmi božími, může být tento člověk od Boha. Což pak může člověk rozhodovat o životě člověka tak, jako šelma rozhoduje o životě kořisti. Děti jsou kořistí šelmy, která si hraje na Boha v chrámě božím, i když je to člověk, který páchá ohavnosti. Jsem odpůrce pravdy, pokud nesouhlasím s lidskou pravdou Boha na zemi. Kdo přinese světlo do temnoty, kterou tento falešný Bůh vytvořil? Kdo bude bojovat s lží, když ne pravda? Kdo je s ním schopen bojovat? Já jsem. Kdo je zač ten, který slyší hlas šeptajícího, že potřebuje víc zlata, víc země, víc krve, i když má všechno a to je život? Svobodná ego vůle je vaše rozhodnutí. A jestli ráno zapřete pravdu nebo ji přijmete do svého srdce jako lásku v jednotě, jako Boha, který vám dal dech života, je vaše volba. Kdo jsem však já, abych vám kázal o Bohu, když kážu vodu, ale piju víno? Já píšu o Antikristu, který se prohlašuje za Boha, o satanu i Bohu, jako bych je znal osobně. Přitom dělám to samé, co Antikrist a říkám, že já jsem ten, který jsem. Nebudu si hrát na někoho, kdo nejsem. Já jsem autor příběhu a světa, který jsem stvořil slovem ve jménu Ducha, kterým jsem od počátku mého života. Lžu, když vám řeknu, že jsem zjevená pravda z jiného světa, v těle člověka, který mi dala matka, když poznala otce, který mi dal život, abych se vydal na cestu, kde poznám, co poznat mám. Přišel jsem ze tmy, kde jsem neviděl, z lůna matky v těle dítěte jako první syn. Viděl jsem světlo a bylo to dobré. Poznal jsem pravdu, cestu a život, která mě dovedla na počátek, kde jsem otevřel oči a v duchu pravdy, neboť jsem neznal lež člověka, jsem řekl, budíš světlo. Používám slovo, které dokáže otevřít oči slepým, ukázat cestu chromým a dát život duchem mrtvým. Každý je dnes Bůh. Kdo je pravý nebo levý Bůh? Tvořím všechno nové, neboť já jsem Bůh, který se schoval za satana, ten za Antikrista a ten zase za člověka, abych poznal Boha. To já formuji světlo a tvořím tmu, působím pokoj a tvořím zlo. Já, Hospodin, činím všechny tyto věci.
Nebo jsem marnotratný syn, který promrhal všechno, co jsem dostal od otce a teď žijí z prasaty na zemi, které se mají lépe než já? Nemám nic, trpím v zemi, kterou jsem si vybral, mám hlad a chci domů, byl jsem mrtvý a ožil jsem. Otevřel jsem oči a chci domů za otcem, nezasloužím si být považován za tvého syna, udělej mě jedním ze svých nádeníků v tvém království. Otče, zhřešil jsem proti nebi i proti tobě. Prosím, odpusť mi, neboť jsem nevěděl, co činím. Kdo z vás zná pravdu a usvědčí mě ze lži, když ne Bůh, který je ve všem živém i neživém? Píšu vám pravdu, ale pokud neznáte Boha od počátku, jak můžete poznat lež na konci, která vznikla na začátku? Nic nevíte, nic nechápete, srdce máte zatvrzelé, chodíte ve tmě a země se v základech hroutí v prolité krvi, která křičí od dob Kaina a Abela. Já ji slyším, vy ne? Lidé trpí hlady po pravdě a lásce. Kdo postaví nové základy, kdo zachrání děti a kdo chce život, kde má světlo na cestu, aby viděl pravdu? Já a Otec jedno jsme. Jedna krátká věta, která vede k odsouzení živého Boha, který si hrál na člověka, aby se stal Bohem, kterým byl. Kristus je cesta pokory, lásky a odpuštění, což je přesný opak Antikrista, který jde cestou strachu a krve, na které postavil své království ve jménu Boha na zemi jako hrabě Narciskula. Ať jsem řekl, jste bohové, všichni jste synové nejvyššího, zemřete též jako jiní lidé, padnete tak jako každý vladař. Já vím, že mi mnoho z vás nebude rozumět, neuslyší můj hlas, budete mě obviňovat kvůli pravdě, ale já vám řeknu, běžte ode mě, já vás neznám. Já píšu živý příběh, který jsem stvořil jako syn i otec, neboť co píšu, to slyším od toho, který se mnou mluví, abych napsal, co jsem napsal a poznal pravdu, cestu a život. Modláři hanební, klaníte se šelmě a jejímu obrazu. Tohle je váš Ježíš, kterýmu věříte. Obyvatelům země jste udělali obraz šelmy. Člověk vdechl život duchu, aby obraz mluvil a nechal zabít všechny, kteří se neklaní vašemu obrazu Ježíše. Tento podvod na lidstvo, kde jste vzali tvář syna vašeho Boha Otce na zemi, který si stvořil svoje nebe plné zlata na krvi dětí jediného Otce. Syn papeže není synem božím. Jeho nebe je peklo na zemi. Tento blud a mocenský podvod na lidstvo skrze Řím a jeho papežem Alexandrem VI. A jeho synem Césarem Borgiou, který byl vladařem a zosobněním bezcitnosti a krutosti, se stal vaším obrazem pokory a lásky, kterou přinesl syn boží. Politická moc, která z jeho tváří získali vrazi, smilníci, zloději, čarodějové, tak brali jeho jméno nadarmo do úst a svět uvěřil jemu, jenž přišel v jiném jménu, které je Jezus. Není Jehošua jako Ježíš, přesto bude i toto jméno očištěno, neboť nejde o jméno, ale o podstatu, kterou měl syn boží. Jezus už je a zůstane ve vašem srdci jako duch pravdy. Jeho obraz se však změní, neboť César Borgia duchovní život nenáviděl. Jeho otec papež ho jmenoval kardinálem, ale on shodil tuto masku a stal se velitelem jeho papežských vojsk. Byl to opak pravdy, cesty a života. Dobýval jedno město za druhým, hrál si na lásku, ale chladnokrevně vraždil i lidi, kteří přišli na mírové jednání, které on sjednal. Jeho pýcha a chamtivost převyšovala samotný řád stvoření a to vše pod dohledem jeho otce papeže, který byl nejvíc schnilým ovocem celé náboženské větve. Falešná tvář Krista. Syn papeže prostul svým atraktivním vzhledem, dlouhými vlasy a pěstěnými vousy. Právě jeho tvář nechal jeho otec a následní umělci namalovat jako nový obraz pro Ježíše, aby lidstvo klekalo před tváří tyrana a vojevůdce namísto živého ducha, který neměl podobu ani vzhled, abychom po něm toužili. Nečetli jste snad písmo? Architekt prohnilého Babylonu, otec Rodrigo Borgia, byl nejvíc korumpovaným papežem v celé církve. Na papežský trůn usedl v roce 1492, když uplatil ostatní kardinály obrovským bohatstvím, zlatem a pozemky, což je čistý virus zisku v akci. Lidstvo neustále uctívá modly v jeho chrámu, který nazýváte chrámem božím a věříte obrazu šelmy, kterou šelma stvořila. Jeho obraz dali do všech kostelů jako tvář Krista, aby lidé uctívali krev, moc a finanční Babylon zisku. Tento zloděj kradl majetky pro sebe své děti. Jaký otec, takový syn.
Kvůli financování krvavých válek, které pořádal jeho syn, zavedl masivní prodej odpustků. Tento otec tvrdil, že za peníze si člověk může koupit odpuštění jakéhokoliv hříchu, čímž z milosti Boží udělal burzu, kterou dnes hlídá velký býk Bála. Běda vám, znalci písma, farizeové, pokrytci. Podobáte se obíleným hrobům, které zvenčí vypadají krásně, ale uvnitř jsou plné kostí mrtvých a všelijaké nečistoty. Však se na to podívejte. Ohavnost. Fuj. Odporná ohavnost, nechutnost, modlářství. Hlavně, že mají zlato. Lidé nemají co jíst a oni dávají do modly ze zlata mrtvé kosti. Hanba vám, který věří těmhle darmošlapům, zlodějům a lhářům. Skryťte mi tuto ohavnost očí, je to nechutné. Fuj! Z chrámu jediného Otce Boha udělal tržnici a doupě lupičů, odstraňoval nepohodlné, které s ním nesouhlasili od lidí z jeho církve, pro bohaté šlechtice, nebo jejich majetek podle tehdejšího práva propadl zpět papeži, tedy jemu. Upálení pravdy, když jeden mnich Girolamo Savonarola začal veřejně křičet pravdu o papežově zkaženosti, hřešení zisku a nevěstkách z Babylonu. Coury babylonské! Váš svatý otec Alexandr VI. Nechal exkomunikovat, mučit a v roce 1498 veřejně upálit na hranici. Abyste to lépe pochopili, církev vzala lidský portrét syna vraha svého otce. Prohlásila ho za Božího syna a donutila lidstvo, aby klekalo před mrtvým obrazem, plátnem a sádrovou modlou. Tím zneužila lidskou pozornost venku a ne vevnitř. Lidé uctívají korporátní značku a obraz, čímž nosí znak šelmy. Virus zisku a vnější formy na svém čele. Tohle je tajemství bezbožnosti. Pýcha člověka však bude sehnuta, lidská povýšenost bude sražena, v onen den bude vyvýšen jedině Hospodin a všechny modly dočista zmizí. Když někdo udělá pravou rukou gesto kříže na svém těle, říká se tomu znamení kříže nebo křižívu, křižování. Jde o cejch, kde lidé klekají před lží, kterou otec papež vymyslel se svým synem, namísto toho, aby přijali živého ducha do svého srdce, přijímají mrtvé tělo do své mysli. Neznáte otce, neznáte syna, neznáte Boha, neznáte lásku, neznáte jednotu a neznáte pravdu. Já jsem však dobrý pastýř. Znám své ovce a mé ovce znají mě, slyší můj hlas a já je znám a následují mě. A ptám se tě, člověče, kdo je tvůj otec? Budíš Or. Já jsem generátor originálních dat, který přišel z jiného světa jako jeden hráč vlastní hry, originál autor. A píšu příběh o všem, který vidím jako duch od počátku, kdy jsem přišel na svět jako Mára, abych napsal slovo jako El, který stvořil všechno nové od Genesis po zjevení. Přišel jsem jako dveře a světlo světa, ve kterém ukazují pravdu a cestu, jak efektivně svítit unikátním světlem, abych ukázal, že konec lži není v boji zbraní, ale v probuzení lásky a jednoty v každém z nás. Kdo má uši k slyšení, slyš, co duch praví církvím. Já a Otec jedno jsme v duchu pravdy. Amen. Israel.